Ahoj investoři a vítejte u dnešního videa. Dneska se společně podíváme na firmu, která už desítky let dominuje zábavnímu průmyslu a jejíž postavičky znají lidé doslova na celém světě. Ano, řeč je o The Walt Disney Company. Možná si spousta z vás řekne, že Mickeyho Mouse zná úplně každý a že na takovém gigantu už přece není co objevovat, ale opak je pravdou. Tahle společnost s více než 100letou historií právě teď prochází zásadním zemětřesením. A to jak ve svém nejvyšším vedení, tak v samotném jádru svého business modelu. Její tržní hodnota se aktuálně pohybuje kolem 180 miliard dolarů a na newyorské burze ji snadno najdete pod symbolem DIS. Pojďme se ponořit hlouběji do toho, proč by právě teď mohla být ideální chvíle prozkoumat její akcie. Abychom vůbec pochopili, co se ve firmě momentálně odehrává, musíme si nejdřív podrobně říct, z čeho vlastně Disney žije. Už dávno to není jen o prodeji lístků na kreslené pohádky v kinech. Firma dnes stojí na 3 obrovských pilířích. Prvním je divize zábavy, kam spadají gigantická filmová studia a streamovací služby jako Disney Plus nebo nově naplno integrované Hulu. Druhým pilířem je sportovní gigant ESPN, který se snaží najít svou digitální cestu, a tím třetím jsou takzvané zážitky. To je ohromná a nesmírně lukrativní síť zábavních parků od Kalifornie přes Paříž až po Šanghaj, ke které se přidává stále se rozrůstající flotila gigantických výletních lodí Disney Cruise Line. To, co dělá Disney naprostým unikátem a jejich absolutní hlavní zbraní proti jakékoliv konkurenci, je bezkonkurenční duševní vlastnictví a fenomén, kterému se odborně říká Disney Flywheel, což by se dalo přeložit jako taková setrvačnost. Nikdo na světě nedokáže těžit ze svých značek tak brutálně efektivně jako oni. Zkuste si to představit v praxi. Disney vlastní Marvel, Star Wars, Pixar a nepřeberné množství svých klasik. Když vypustí do kin nový celosvětový hit, okamžitě ho přetvoří v novou dechberoucí atrakci v Disneylandu, prodají miliony plyšáků, licencovaných hraček a batohů a nakonec ten samý film nasadí na svou streamovací platformu, aby si udrželi předplatitele i doma v obýváku. Je to dokonale uzavřený a fantasticky propojený ekosystém. Pojďme se ale podívat na to, co tenhle ekosystém reálně dělá s čísly, protože to nás pochopitelně zajímá nejvíc. Po složitějším období zotavování z posledních let se firma začíná velmi slušně odrážet vzhůru. Podle nejnovějších výsledků za druhé čtvrtletí fiskálního roku 2026 se tržby zvedly o 7% na 25,2 miliardy dolarů. Celkový provozní zisk segmentů narostl na 4,6 miliardy dolarů a upravený zisk na akci se zvýšil na $1,57. Vedení je navíc natolik sebevědomé, že potvrdilo plán odměnit akcionáře masivním odkupem vlastních akcí v hodnotě minimálně 8 miliard dolarů a pro celý fiskální rok 2026 odhaduje růst upraveného zisku na akci o 12 až 16%. Z pohledu ocenění se nám navíc oblíbený ukazatel poměru ceny a zisku, tedy PE, drží nízko. Aktuálně se pohybuje těsně pod hodnotou 15, což je hluboko pod dlouhodobým historickým průměrem společnosti a naznačuje to slušnou slevu. K tomu si navíc můžete přičíst i stabilní pololetní dividendu, jejíž výnos dělá zhruba 1,5%. Zní to skvěle, ale samozřejmě tu máme i varovné signály a jasná rizika, která prostě nesmíme ignorovat. Tím prvním je drtivý úpadek tradiční kabelové televize. Z té mělo Disney dříve astronomické zisky, ale diváci zkrátka odhlašují kabelovky ve velkém. Dalším obřím strašákem je konkurence v samotném boji o naši pozornost a reklamní peníze. Možná vás docela překvapí zjištění, že samotný YouTube dnes na reklamách vydělává víc peněz než mediální giganti Disney, Paramount, Warner Bros. A NBC Universal dohromady. Je to naprosto nekompromisní nový mediální král. K tomu musíme přičíst i jejich obří investiční plán. Společnost totiž oznámila, že do svých parků, rezortů a nových lodí nalije během následujících 10 let astronomických 60 miliard dolarů. Tyto obrovské a nutné kapitálové výdaje jim mohou do budoucna trochu svazovat ruce, zvlášť v dnešní době, kdy jsou spotřebitelé po celém světě vyčerpaní inflací. Zde se logicky nabízí pohled oponentů, kteří mohou namítat, že v budoucnu budou zábavní parky postupně ztrácet návštěvníky. Cena takového rodinného dne stráveného v rezortu totiž bude zkrátka příliš vysoká, protože Disney bude kvůli těmto obrovským kapitálovým výdajům tlačit na rychlou návratnost svých peněz. Stejně tak se dá argumentovat, že platforma Disney Plus bude v počtu uživatelů spíše stagnovat na úkor dravějších konkurentů, jako je Netflix. Kdo vlastně tenhle neuvěřitelně složitý kolos teď řídí a bude muset přesně s těmito riziky bojovat? Zde máme naprosto čerstvou a pro firmu doslova historickou novinku. V březnu roku 2026 po svém prodlouženém působení definitivně odstoupil legendární generální ředitel Bob Iger a žezlo po něm oficiálně převzal Josh D'Amaro. Trh ho vnímá jako extrémně schopného, populárního a energického lídra, protože doteď úspěšně vedl právě tu suverénně nejvýdělečnější divizi parků a zážitků.
Je to člověk, který se nebojí chodit přímo mezi lidi do rezortů, výborně rozumí svým zaměstnancům a přesně ví, jak z fyzických lokací dostat pro firmu absolutní maximum. Pro kreativní směr, tedy pro dohled nad tím, jaké filmy a seriály se vlastně budou točit, mu navíc z pozice hlavní kreativní ředitelky nově pomáhá velmi zkušená a respektovaná Dana Walden. Tohle nové silné duo bude mít teď ten nesmírně těžký úkol udržet pohádkovou magii naživu. Myslím si ale, že Disney má rozhodně z čeho čerpat. Široké portfolio těch nejznámějších značek, od Marvelu po Star Wars, tvoří obrovsky silné základní stavební kameny, ze kterých se dá stavět. Ještě než to celé uzavřeme, musím vás pochopitelně upozornit, že všechno, co v tomto videu zaznělo, není žádné investiční doporučení a jedná se čistě o můj osobní laický názor. Rozhodnutí je jako vždy samozřejmě pouze na vás. A jak jsme zvyklí, tak nakonec shrnutí. Disney teď zřejmě nevystřelí o stovky procent za rok jako nějaký nablýskaný technologický startup vyvíjející umělou inteligenci. Kupujete si tu ale obrovský, masivní a aktuálně poměrně levně oceněný biznis, který má to úplně nejhorší z vyčerpávajících streamovacích válek pravděpodobně konečně za sebou. Pokud věříte, že nový ředitel Josh D'Amaro dokáže s těmi miliardovými investicemi v parcích naložit opravdu chytře a Disney si v budoucnu udrží svou ohromnou sílu a lásku fanoušků napříč generacemi, je tahle akcie za současnou cenu velmi zajímavým a kvalitním kandidátem pro úvahu do portfolia. Moc vám všem děkuji za zhlédnutí dnešní analýzy. Pokud vás svět investic baví a video se vám líbilo, nezapomeňte prosím dát like, klikněte na tlačítko odběru, ať vám nic neunikne a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky.